Co dělá, aby mi to počilo? Já mám se ještě mám. A není to moc příjemný, věřím. Já už to tačí? Jo. Já nevím, že to je, vole. To najdi, ne? Jak to dělá? Najdi nahoře nastavení, jak si dáváme. Kájo, kolik jedete domů? Fulere, natoč to v diskuci, já jdu na přígram. Baba. Jo. Jo. Hej, usměj se. Nebyj krváci. Krváci, kámo. Není, jedu na přígram. Ale já vám zavolám až do příbramy, jo? Jo, Heby, zavoláš nám. Ale on simuluje. Jo, se do Příbramy? Štěpane, tak co? Já potřebuju tu peněženku, abys mi dal ten lístek od těch věcí, kurá, že musím vyzvednout bundu. Proč jdeš ty kreténe? Už máš všechno vyzvednuto. Pojď sem, kámo. Tím poděláte.